byl to nápad mýho táty, který tady viděl volný plác. Bylo to tady zarostlý po panu, který teď umřel. A snažíme se to uskutečnit a snažíme se hrát na to. Od táty z práce to postavili 2 Ukrajinci a jsou to pevné brány, už je máme vyzkoušené. No ta jedna sítě, to jsem šel vyhodit lahve a viděl jsem na silnici síť, tak jsem ji vzal a mám z toho síť. Snažíme se tady udělat ty ploty a potom ještě nějaký kabiny a ještě to tady posekat a takový, aby tady nebylo to tak zarostlé. Toto hřiště má 2 branky, zatím nevíme, jak se bude dál rozvíjet. Loučí se s vámi Karolína Krejčíková pro TV Dohn.